A já si říkám, že jsem tady jako doma, kromě toho, že teda on Eisenreich mě hrozně rozměřil, protože taky mě moje kamarádky z Plzně a já jsem se vrátila do svých studentských let. A vím, že tehdy řešil udržitelnost, ale opravdu řešil ty koleje tak, jak jsou. A vidím, že ten progres vlastně je ve všech sférách, což mě hrozně těší. Vidím tady spousta našich členů i v rámci programu. Jako to tady zajišťuje catering, máme tady Pontex, což je taky náš člen ministerstva životního prostředí. Environmental Hestia, že já jsem si přijdu na akci, která je skoro naše, ale naštěstí neorganizuju, že si ji užívám, protože nemám žádnou zodpovědnost za program. Krom té prezentace, která by se nesla aspoň, a tady za ten stůl, tady možná rozpojím. Co děláme v rámci rozvíjení udržitelného